Vážení spoluobčané, přátelé, v závěru kalendářního roku 2018 a na prahu roku nového je dobrým zvykem ohlédnout se za rokem uplynulým, zhodnotit, co se nám podařilo a co méně, co očekáváme a plánujeme v roce novém. Malé ohlédnutí za odcházejícím rokem je tedy určitě na místě. Také na radnici bilancujeme, hodnotíme a plánujeme pro období nadcházející. Tak jako je při těchto hodnoceních zvykem, začneme tedy financemi. Rozpočet na rok 2018 byl schválen jako schodkový s předpokládaným přesahem 38 740 000 korun. Takto nastavený rozpočet jsme mohli realizovat z důvodu předcházejících přebytkových rozpočtů, kdy se nám podařilo snížit zadlužení města o více než 100 milionů korun. Byl nastaven velmi ambiciozně. Počítal s investicemi v celkové výši téměř 242 milionů korun, a to za předpokladu dotací z rozpočtu České republiky a Evropské unie v celkové výši 168 milionů korun. Samozřejmě takové množství takto významných investic bylo velmi obtížné realizovat a financovat, zejména z časových důvodů. Proto již v průběhu roku bylo zřejmé, že v důsledku důkladné přípravy nejrozsáhlejší investice, jedná se o rekonstrukci nadjezdu nad železniční tratí Přerov-Břeclav s dotací bezmála 120 milionů korun, nedojde k realizaci této akce v roce 2018, ale až v roce následném. Další neméně významnou investiční akcí byla revitalizace městské sportovní haly, která započala v roce 2017 a byla dokončena v roce 2018. V návaznosti na termíny realizace probíhalo rovněž financování. Celkový objem finančních prostředků, původně předpokládaný ve výši 82 milionů korun, byl navýšen o 4,2 milionů korun z důvodu snahy města vyhovět budoucím uživatelům, sportovcům, když byl položen jiný druh povrchu v hale, který má polifunkční charakter. Nemalé prostředky jsme investovali také do zateplení budov v majetku města, když bylo zatepleno 6 objektů v hodnotě okolo 20 milionů korun. Aktuálně probíhá vyúčtování skutečných nákladů vůči poskytovatelům dotací. Významné finanční prostředky byly směřovány rovněž do projektu elektronizace veřejné správy, který přispěje především ke zvýšení kvalit služeb poskytovaných občanům našeho města. Projekt se blíží k závěru realizace, jeho cena ve výši téměř 13 800 000 korun je sanována z 95% dotací. V této chvíli můžeme konstatovat, že všechny výše uvedené investiční akce jsou obnovou či modernizací majetku města. Tímto jsme tak významně přispěli ke zvýšení jeho užitné hodnoty a životnosti a tak významně snížili vnitřní duch města. Z dalších významnějších investičních akcí lze zmínit modernizaci a rozšíření kamerového systému městské policie s náklady 2 miliony korun, nová parkovací místa na ulici SNP a kapitána Jaroše ve výši téměř 2 miliony korun. Opravy zpevněných ploch u polikliniky, koupaliště a ulice Erbenovy s náklady 6 milionů korun a rozšíření kapacity základní školy Tomáše Garrigua Masaryka o 3 učebny v ceně 6 milionů korun. V oblasti školství se nám podařilo úspěšně završit projekt místního akčního plánování, kdy byla dokončena první etapa, který je určen nejen pro otrokovické školy, ale i školy okolních měst a obcí. Prostřednictvím dotací plynoucích z tohoto projektu bylo možné řešit zkvalitňování výuky, vzdělávání pedagogů, podporu nových forem výuky, jako například projektová výuka v oblasti čtenářské, matematické a jiné. Díky získaným finančním prostředkům celkem ve výši 10 milionů korun lze tak podporovat ku příkladu jazykovou výuku prostřednictvím rodilých mluvčích, prevenci rizikových projevů chování,
práci s učitelským sborem v krizových situacích či preventivní programy. Velmi vydařenou akcí byla ku příkladu návštěva tzv. Protidrogového vlaku, kde byly děti prostřednictvím interaktivního programu upozorněny na rizika užívání drog. Takto tedy napomáháme rozvoji školství v našem regionu a je to rovněž vysoce ceněno starosty dotčených obcí. Je vhodné rovněž zmínit projekt Zdravý pohyb do škol, kdy trenéři mládeže místních sportovních klubů učí děti prvního stupně základních škol sportovním dovednostem. Výuka probíhá v odpoledních hodinách v rámci pobytu dětí ve školních družinách. Neméně významná je rovněž podpora talentované mládeže, a to jak ve sportu, tak také v jiných dovednostech či znalostech prostřednictvím grantů. Programy podpory místní kultury a sportu jsou cíleny na financování činnosti, aktivit, spolků, klubů či oddílů a směřují k jejich udržení a rozvoji. V oblasti sociální jsme se soustředili na realizaci projektu Partnerství pro duševně nemocné na Otrokovicku. V rámci zpracování komunikační strategie a koncepce komplexní sítě pro osoby s duševním onemocněním jsme kromě sociálních pracovníků města Otrokovice a Napajedla spolupracovali rovněž se zástupci psychiatrické nemocnice v Kroměříži. V projektu pilotního ověřování sociálního bydlení jsme přidělili 24 bytů jednotlivcům a rodinám ohrožených sociálním vyloučením. Díky podpoře sociálních pracovníků se daří těmto osobám vracet jejich kompetence, zejména udržení bydlení. Pokračuje rovněž spolupráce s obcemi a neziskovými organizacemi na zajištění sítě sociálních služeb pro obyvatele Otrokovicka. Rovněž již dlouhodobě zabezpečujeme systém tlačítek tísňového volání, kdy využívá aktuálně 26 občanů, kteří takto mají možnost přivolat si v případě zdravotní indispozice pomoc. V uplynulém roce jsme v oblasti dopravy významně investovali také do oprav celé řady komunikací a chodníků. Rovněž ředitelství silnic Zlínského kraje investovalo do opravy mostu přes Dřevnici v centru města a mostu přes železniční dráhu u výpadovky nad Numačov. V této chvíli jsou obě stavby již realizovány, nicméně bohužel s větším či menším zpožděním. S opravami byly spojeny dopravní omezení, objízdné trasy a jiné nepříjemnosti. Chtěl bych poděkovat všem motoristům a občanům za trpělivost, s kterou zvládali tuto zátěž. Doprava ale není jen o opravách komunikací. Vzhledem k tomu, že město Otrokovice je akcionářem dopravní společnosti Zlín Otrokovice, snažíme se prostřednictvím této společnosti zajistit kvalitní fungování městské hromadné dopravy a abychom podpořili návyk užívání tohoto způsobu přepravy, iniciovali jsme výrazné snížení jízdného mládeže prostřednictvím junior pasu. V roce končícím byla rovněž schválena vedením města strategie bezpečnosti silničního provozu města Otrokovice na období 2018 až 2025. Jejím cílem je snížení nehodovosti ve městě. V letošním roce došlo také k aktualizaci cyklokoncepce a současně pracujeme na plánu udržitelnosti městské mobility. Města Otrokovice se v následujících letech dotknou tři velmi významné dopravní stavby. O rekonstrukci nadjezdu nad tratí jsem se už zmiňoval. Její zahájení bude v roce 2019 a dokončení v témže roce. Dále bude pokračovat již započatá výstavba jihovýchodní části obchvatu města Otrokovice z náklady ve stavební části ve výši 709 milionů korun, a to bez DPH. A dále pak termínem dokončení v roce 2021. Třetí, snad nejvýznamnější dopravní stavba, bude zkapacitnění železnice Otrokovice-Vizovice. Předpokládané celkové náklady budou ve výši 12 miliard korun, rovněž bez DPH. Podle aktuální informací ze strany investora bude stavba zahájena v témže roce. Samozřejmě máme velký zájem, aby se tyto dvě pro naše město zásadní stavby v čase nepotkaly
protože by to mohlo značně komplikovat v našem městě dopravu. Na sklonku roku 2018 proběhly komunální volby. Na základě jejich výsledků pak vznikla široká většinová koalice 6 stran či hnutí. Společně pak byly pojmenovány priority pro celé volební období a shrnuty v programovém prohlášení, které již bylo zveřejněno v minulém čísle Otrokovických novin. Popřejme jim, aby se práce pro město dařila a za 4 roky byli občané našeho města a také zvolení zastupitelé spokojení. Vážení a milí spoluobčané, přátelé, do nového roku 2019 vám přeji všem, zejména hodně zdraví, pozitivní energie, dále pak, aby nescházelo štěstí, láska a porozumění. Vykročme tedy do nového roku rázně, úspěšně a tou pravou nohou a udělejme vše proto, aby se nám v našem městě dobře žilo.